Carmen je jednou z nejúspěšnějších stálic operního repertoáru a její autor, francouzský skladatel Georges Bizet, díky ní dosáhl světové proslulosti. Premiéra celosvětově úspěšné opery proběhla na prknech Severočeského divadla opery a baletu v Ústí nad Labem. Bylo to náročné, je velmi horko dneska, ale no, premiéra, no, takže stres, nervy trošku, i zapracovali teda, ale snad to bude příště lepší. Dneska bylo to výborně. Vyplnil jsem, doufám, že pokyny paní režisérky, ona poprosila, abych já tam dával víc vášní, vášeň. Tak já nevím, byla tam vášeň nebo nebyla vášeň. Jo. Když vášeň byla, tak všecko v pořádku. Hlasově taky bylo to docela slušně. Jo. Carmen neustále fascinuje nádhernou barevností orchestru, strhující dramatičností i úžasnými ariemi. Příběh o divoké cikánce Carmen, jejíž lásku nikdy nikdo nezíská natrvalo a jejíž nespoutaný život skončí rukou odmítnutého milence, vojáka Dona José, zpracoval Bizet geniálním způsobem. Podle stejnomenné novely francouzského spisovatele Prospera Mérimée. Opera je nastudovaná ve francouzském originále. Nemluvím francouzsky, ale už mám tu roli nastudovanou z Národního divadla a tam mi pomáhal velice dobrý francouzštinář Martin Buchta, takže snad jsme to nějak dali dohromady. Režie se ujala Andrea Hlinková, dirigentem je Miloš Formáček. Účinkují solisté sbor balet a orchestr Severočeského divadla v Ústí nad Labem. Tak já jsem v tomto divadle už myslím po čtvrté alebo po pátý krát. Poznám tu celý kolektiv, orchester, sbor, balet, takže já se sem vždy velmi těším do tohto divadla, protože je tu velmi rodinná, příjemná atmosféra, takže jako vždy to byl výborný zkušební proces. Musím říct, že se pracovalo rychle, protože jsme měli vlastně, dá se říct, na to téměř 3 týdny, 4 týdny příprava a potom ty 3 týdny, jak se říká, na ostro, takže to bylo hodně rychlý. Ale vzhledem k tomu, že mnozí tu operu znají a mnohokrát ji zpívali, tak jak se říká, tak se to dalo. Další představení opery Carmen uvede Severočeské divadlo v úterý 25. června od 19 hodin. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Valešová.